Hola, hola, já jsem Vexena, já vás vítám u tohle videa ze hry After Hours. Dneska to bude nová série páteční hororovky, taková odlehčená nová série na pohodu na pátek. Bude to vlastně o tom, že si najdu nějakou hororovou hru, bude ze Steamu nebo z nějakých random stránek. No, bude tu sérii, podpoříte lajkem, odběrem a sledovaností a to budu kecávat a pojďme na video. Takže máme to zde, Unhide. Cože, jaký unhide? Cože? Do To nebude dobrý. Safe? No do pizí. Vypadá to pěkně, to musím pochválit. Vypadá to pěkně. A ty FPSka. I'm happy my sister survived the accident. I'm looking forward to seeing her. I'm here to visit... Where's her room? Room 110. Okay. I hope she's doing well. Počkej, kolik? Já jsem byl, proč se nemůže mít? Je teď otevřený. 96, ne? No tak, dobrá stará taktika. 2000 years later. Ne, nebudu tomu se všechno ručně, že dobrý, nic tady nemůžeme teda dělat. Tady taky ne, dobře, chápu. Look for your sister's room. Bruh. Halo, halo, sestro. Fole, tam reci nejtu. Tady máš, tady papkáš. Nic. Snědla, všechno si sežrala jako vždycky. Huh? Where's my sister? And why is this room so dirty? I have to get back to the reception to see what's up. Dobrý, něco se stalo, protože byl mega drop FPS. What happened here? Everything is so dirty and old. Maybe the exit signs lead back to the reception. I need to find out what's going on. No ty fole, chlapci, ty musíš... No to si děláš srandu, to jsme začali. No to ne. Tady další růmka. A tady kriplkár. Dobře. To na... Tomu celkově prostě nepředivím, že se najednou teleportoval. Proto se měl... Zase se něco stalo. Drop FPS na moje, jestli něco děje. Jo, to je to sestry na room. Není tady třeba náhodou? Ach jo. Že by se teleportovala, že by se... Vrátila zpátky. Teda si všechno stejný, jak koukám. Tohle bych si vzal. Nemůžu. Drogy nějaký, tak ne, škoda. Ten zvuk mě mega irituje. Jo. Hele, tam je zpátky, že jo? Na to musíme obejít. Dobře. Dobře, prodáme to zbytečně. OK, chápu. Extrémní drop. To se mi nelíbí. Ne, tak tu jde. Jo, jo, jdu dobře, dobrý. Hello? What's going on here? I'll just leave again. Huh? What's going on? The doors are locked and I can't see anything. There must be a generator in the basement or something that can get the lights going again. Oh, a flashlight. What a coincidence. Kde je flashlight? Já nevidím flashlight na... Kamo, ale... Jo... Kamo... To se sp... Ta hra je free na Steamu. Jestli... Fole. No to ne, fole. Schovat se někde. Kde to jsme? No to ne, kámo, já už nebudu hrát do rovky. Pojď. Ona mě vidí? WTF? Tady je třeba mega strašidelná. WTF? Ne, tím zase napadl za sérii. There's a generator. Damn it, it's broken. Looks to like ne. I put the cables back together with some tape. I'll have to have a look around the hospital. To už jako šikanování takovýhle hry hrát. Musíme najít dalších několik tapek, jo. Baterka. Na. Ona je někde tady. Na. Dobře, sem nemůžem.
Je tady ten generátor, chápu. Kamo, co? Jsem to zapnul za hru. A počkej, jakože on řekl round hospital. Nechceš mi tím říct, že jakože all hospital, že ne? To by mě jako trošku disappointlo ta hra. Kde to mám hledat? Misí sestra zase přistoupila a chtěla nahlédnout, co zde dělám. Tak se mi to nepovolil. A zase mi jenom prodloužila. Voč na... Na... Dobře, ještě tam nejde jít. No vlastně jde. No ne, ne, nejde vlastně. Já tam nejdu. Vážně, nejdu. Kámo, to je jako dobrá hra. Možná až jako... Lituju vývojáře, že jí dali zadarmo. Ale já už... Oh shit. Here we go again. To se posral. To se posral. Neotevřela náhodou. Ona se jde nějakou svůj osu, ne? Kudy chodí a běhá. Tady něco? Baterky, výborně. Ukázala mi díky ní novou část. Tady... Nemocnice, takže děkuji ti. Na. Toto, kámo. Dobrý, nejste nějaký extra jumpscary. Celou last save. Aha, to už zase jako vyjde sem, jo. Můžeš mi říct, co to je za hru? Kde se spawnuje, sakra? WTF? To nedává smysl. Já myslím, že tady ta hra jako bude stačit na jeden part a... Nebudu muset dělat 100 různých partů. Jdi! Kam mám husu na svině, kámo, jako já se vždycky leknu, vole. To je, já... Nebo ono to je možná tím, že nemám tepláky, že jsem v trenkách, že mě je zima. Ale kámo, mě to fakt nebaví tohle. Neříkej mi, že to bude něco jak FNAFko. Tvoje, máme tady nový security breach. Ona sem jde, ne? Ona mě viděla, že jo? Vypadáš pěkně, sestřičko, když udělám tohle. To je blba, vidí mě, ale hehe, stupid, hehehe, to mě baví, s tím si hrát, s tou mechanikou té hry, ale co mě nebaví je to hrát. Už říkám uprostřed videa, nebo to je možná druhá minuta tohle videa, co já vím, editu to možná ještě nějak zostříhám. Pokud u tohle videa, já nevím, ty vole, uděláme hranici, kámo, musíme dělat nějaký velký kombo, ať tu hru kámo nějak vyhypíme. 15 lajků. Jo, pokud tohle video bude regulérně 15 lajků a budete mít rozumný watch time, tak vám udělám druhý part. Už teď jako... Turu rozhodně nedohraju, rozhodně, že oprom generátor neskončí ta hra. To mě ta hra zklamala teda. I'm fast as fuck, boy. To ona tady chodí, ona otvírá dveře. Ale nezavírá je. To je ale nešika. Máme pak celkem ale... Jakože hatí plány, víš co? Ono už zase ví, kde jsem, vole. Zas posral. Jak už to zase může vědět? Já to nechápu, tu mechaniku té hry. Co to je za kurvenou hru? No jsem tady, ne. No jde sem. Ahoj, sestříčko. Jak si daří? A jak ho našla ze schodu ten... Jumpscare, jak jsem se lekl, tak já se bojím, že má to důvod, proč chodí i nahoru. Nejenom, abych měl čas dole koukat. Ona jenom jestli... Ty vole? Co je? Jo, on se to tvírá jinak. Zavřem. Je, hajzli. No jo, ty jsou vždycky všude hezký.
Ne. Come on. To ji nemůžu nějak omráčit. Tyve, je tady jedno patro, druhý patro a třetí patro. Neříkej mi, že šla rovnou za mnou. No to sem najdu, že jo? Tady by něco mohlo být nového. Lékárnička. Jo, to se nemůžu vzít. Já dávám co to rolo? Ona se může. Teda, shift jsem chtěl říct. Je tady něco speciálního. Ale furt se dá jako všude schovat to. Jsem se dá taky schovat? Co to je, vole? Sem nemůže, vole. Já nemůžu vyjít, kámo. Já jí přijdu do pasti. Na co sem schovám, až to řeším dobře. No jo, video je krátký, já nemůžu. Oh! Kámo, já mám úplně epileptický záchvat, když tě vidím, kámo. Mě z tebe úplně nablití. Tebe modelovali v malování. Ty kráso, ty jo. Ale musím říct, ta hra je dobrá. Je free na Steamu. A jmenuje se to After Hours. A já prožil takový pocit, že to je ta sestřička z začátku. Kámo, ne. Ale furt nemůžu vylíst, to je blbý. Dobrý, už je daleko. This is not okay. This needs to stop now. Oh! No co já vám můžu říct, ta hra je mega těžká a fakt to nebude ezo asi. Ale jak říkám, video asi nebude úplně nějaký pro vás teď speciální, ale myslím si, že kdybyste si ho vylajkovali, tak byste měli mnohem víc mého utrpení a i srandu pro vás na páteček. Doufám, že jste si video užili, pokud ano, dejte like, jak říkám, za 15 let druhé pokračování a čau!